půl hodiny před tréninkem si dávám tady tuhle blbinu, tady tohle. A pak ještě do sebe nasypu samozřejmě nakopávač. Teďka dávám jenom nějaký úplně lehoučký, anebo jenom fakt trošku, třeba půlku nakopávače. Snažím se to nějak, jak se tomu říká, prostě omezit, protože dřív jsem dál nakopávače furt. A takhle tady bojuju. Jinak, na začátku videa, nebo prostě pár, prostě kdysi dávno, asi před 2 hodinama jsem říkal, že se teďka jako děje spousta změn. K tomu se pak dostanem, protože už nebudu kdyby přímo tady ve fitku. Řeším tam teďka jak kdyby jiné věci, řeším ještě jak kdyby jednu práci, takový, že fakt se budou teďka dít hodně zajímavé věci, hodně. A to se dozvíte, až to bude aktuální, co teďka jak kdyby já mám ještě všechno, úplně všechno v řešení. A nechci jak kdyby tady něco říkat, co ještě třeba vypad nemuselo být, i když už je to jako na 90%, ale víte, jak to je. Takže tak, teď si vypiju tady tuhle močku a za půl hodinky jdu na to. Protože na to taky třeba nevím, takže půjdu jenom popsat, jo? Takže mám na něco prostě zapřejít a pum, jo? Prostě tak, aby jsme všichni tady tak hrát na výletky, jo? Ale viděle, tak, no, tak, jo? Prostě jenom mám na to zase zapřejít, pum, jo? Víte, čo? Celý těle, pum, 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 jo? Tak ještě vydrž, co se bude, tak co se unavil, mě natáčí. Teď jsem se unavil, víš, ty bys dělal. Nevadí. Takže pravidla Mortal Kombat, jo, říkáte? Ne, jo, tak ho zemřu. Norma je bez noh, jenom klasické box. Půjde? Konec, jedete přes čas, uši. Jo? Tak, no slečna říkala konec. Tak já zkusím druhý kolo, jak profesionál. Rozvážný. Jak profesionál tady z vrchu. Jak UFC. Jo, přesně, přesně. Zabarat vás tady pěkně z vrchu. Je to makačka, co? Je. Já jsem si jednou jedinkrát tady tohle, jako tréninky na fight, zkusil s Mišou Kotalikem. Hoši, jsem viděl to video. Týden, vole, týden jsem se nemohl hejbat. Vole. Kruháče jsou. No jasný, také. Jasný. Týden jsem byl úplně mrtvej. A to vlastně my ty kruháče máme po každý jinačí, že? Někdy no jasný. Někdy je to prostě makačka, teďka obzvlášť ještě kurňa v těch dusnech a v těch pařákách. No jasný. Takže kolikrát říkal, ty vole, jak oni můžou kurňa v té Brazílii nebo v té Africe, kurňa tam trénovat, ty vole, to je no možná právě proto to dělají, víš co, právě tím, kvůli tomu. A v Tajsku, tam taky, jako, to je masakr. A v Rusku je to zase taky úplně jinačí. Tam zase máš ten vzduch takové té řiči, tam když kurně trénuješ přímo v těch horách tam, to je mazec. Tak pojďte, minuta.
Pojďte, ještě 15 vteřin. Tak řekl bych, že konec. No je to makačka, no. Ale většinou přesně tady tohle je ta část, kdy se poznají vítězové nebo poražení, no. Jakmile seš unavený, jakmile to bolí, jakmile to dál moc nejde, pak se teprve musíš hecnout a válčí dál. Já to vždycky ti říkám, takže a i když to člověk nemůže, vždycky máš aspoň 10% zálohy, kde prostě se zakousneš a musíš. Přesně tak. A i když to nejde třeba, nebo toto, tak v klidu prostě pomalu vydechovat, aspoň i při tom zápase, když prostě seš unavený a nemůžeš, tak aspoň se zakousnout, prostě zapřít se, držet a počkat si na tu příhodnou chvíli, protože tam někdy rozhodne i dobrá rana, prostě trefíš, že? No to jasný. Do spánku, nebo trefíš se do nějaké tepny třeba na krku a tak, borca vypneš. Tak obzvlášť to, že jo, obzvlášť ve tvé váze, že jo. Když jako boxu... ta 90. No jasný. 90. a veš, jako to je hodně náročný. A tam pak už vypadá to hodně i o tom, že tam může být jedna rana hotovo, že? Když právě. Jako boxujou 60-70 kg kluci, ti se málo kdy třeba vypnou na jednu ranu, právě. Ale těch 90 kg a víc tam, když se dobře trefíš, tak to vlastně, může být po měl, zápase. To vlastně, když jsem měl před těma dvouma nebo třema rukama zápas vlastně na Bredě, v té Opavě, tak tam jsem šel MMAčko a šel jsem vlastně proti borcovi, protože byla stanovená váha na 85, že? Mm-hmm. A musel jsem zhazovat. A to jsem zkoušel, fakt poprvé v životě jsem zkoušel ty solny vany, jo, tu saunu. A to jsem dělal ještě já debil, jsem to dělal ještě den před tím zápasem. Jo, pak jsem měl vlastně 15 hodin bez vody. Mm-hmm. Jo, a do toho zápasu jsem šel úplně, ale totálně vyflusané. A řekl jsem si už nikdy, protože toto fakt jako je na hovno, takhle schazovat. Tak hlavně i brutální nápor na tělo, že jo, to je. Však z toho ostatně mohlo vidět, že i v tým oktagonu to ten Kotalík vlastně taky dělal. Jo, máš pravdu. Jako mazec. Ale jak říkám, když člověka něco baví a dělá to pořádně, tak proč ne? Tak o tom to je. Ať je to cokoliv, ať hraješ na kytaru, ať zpíváš, ať boxuješ, nebo ať cvičíš. Hele, ať děláš cokoliv, furt lepší, než být doma u televize nebo v hospodě a pičovat, jo? A nebo na internetu a psát, vole, bullshity. Přesně tak. To umí každej. Teď jo, dobrý? No a hele, jak jsem říkal už někdy v předešlém videu nebo kdy, celkem čumím, že jsi udělal jako i progres na postavě. Muskulatura jako určitě se posunul jako silově asi, nebo myslím. Jak ty to teďka máš s jídlem? Řešíš to nějak, nebo máte tam jako daný nějaký jídelníček, nebo pouze nemám, nějakou kostru? Nemáme dané, já mám svůj, nebo aspoň tak jako podle toho, co jsem si obšlehnul a obmeknul. Jo, jako přiznám si, že jsem čumil i na tebe. Jo, no tak, takže na ty nejlepší, víš co? Přesně tak, no, jako zkoušel jsem to, co ty, zkoušel jsem to, co Fila, jo, zkoušel jsem i to, co Korytenské, jo, a pak třeba jsem si zkoušel zase já sám, že... Něco mezi tím si najít. Přesně tak, jo, jako třeba hlavně co to, tak spíš já si dám jakoby co nevíc na oběd, mm-hmm. aby mě to vydrželo. Jasný. A na večeru prostě něco lehčího, víš co? A hlavně, protože mě strašně zachutnaly ovesné vločky, si dávám s tvarohem, takže ty jsou perfektní, doporučuji. To je taková čas. Hele, tak jak to máš třeba teďka, řekni, od rána do večera nějaký, dej příklad, průměrně jídlo třeba. Jako aha. Tak ráno, co se týká rána, tak ráno vstanu, jo, dám si tvaroh, nebo si udělám čistě jenom bílky, jo, bez žloutku. To mám prostě jako takovou kombinaci, na oběd většinou maso, buď hovězí, vepřový, kuřecí ani tak moc ne. To jsem tam jako, já vím, že je to dietní, ale já to jako by moc nemusím to kuřecí, já prostě mám rád flákotu. No, to jsme na tom podobně. Takže si dám prostě normálně buď hovězí, nebo vepřový. A buď to kombinuju brambory, nebo rýže. Těstoviny jsem tam, jo. A na to třeba, protože já to většinou jako by nesolím, jo, nevím, jestli je to dobře nebo špatně, to nevím. Jako, sůl bych neřešil celkově, no, takže, můžeš i nemusí. No, takže klidně si ho budu dávat třeba, díky za radu. A
třeba k těm těstovinám, že nějaký to nějakou tu zeleninu, ovoce, to mám vlastně potom na svačinu, že? To mám většinou po tréninku, protože já po obědě potom chodívám vlastně jak kdyby do posilovny, že? Takže posilovna, jasný. Svačina, říkám, to je ta nějaká ta přesní dávka, nebo nějaký ovoce, jsem tam nějaká ta zeleninka, jo, nebo nějaká proteinová tyčinka. A večer kombinuju vždycky buď ty ovesné vločky, že? Nebo si dám prostě fazule. Je to jako na hovno na tu noc, že? Protože to nadýmá jak svině, ale mě to nevadí. Jo, takže si dám třeba fazole, třeba v té tomatové omáčce, že? A nebo ovesné vločky s tím tvarohem. A pak jdu vlastně do toho, že? Do gymu a trénink. Jasný. Když jsi to řekl vlastně takhle, řekl, že tam občas dáš nějaký proteinovou tyčinku. Co supláče, používáš nějaký nebo jsi to úplně vyhodil? Člověče, suplementy, jo, beru. Tak jak jsem to říkal, když si přetrvájí s rokama, jo, BCAčka, vole, jsou steroidy. Ani nevím, jestli jsem to říkal já, nebo to říkal trenér. Trenér, jo, ty vole, to jsem úplně zapomněl, trenér. Já si to taky už nepamatuju, já myslím, že to byl tehdy trenér, ale pak mě s tím lidi prostě spojovali. Jo, jako normálně suplementy, jako co se týká proteinů, že mám noční proteiňák, protože já přes den já vlastně proteiny jakoby neprovozuju, že já většinou spíš až fakt jako na tu noc, před spaním. No a jinak před tréninkem, že jako co se týká posilovny, že tak si dám prostě BCAčka s aminokyselinama a ještě tam dám glutamin, že do toho nakopávač, že vydržel. To máš jak já, no teďka. No a po tréninku si zase dám, jo. Ale dám si vyloženě pak už jenom BCAčka. Jo. Po tréninku, že vlastně, aby se trochu to tělo zpamatovalo a aby mělo nějakou střebatelnost. A večer vlastně po tom tréninku, že jak skončím v gymu, že jako s boxem, tak si dám vlastně přes tak hodinku nebo půl hodinky před spaním prostě ten proteinák. Takže takhle, no. Tak to má celkem hlavu patu, no. Jo, jako fakt. Teďka máš jídlan. Teď už je to jakoby o něčem jiným prostě, no. Ne. Tak člověk se učí, víš co, nastudoval, smrkl, vzal si z toho něco tam, o tom to je? A vlastně teďka moje aktuální váha, co se týká, tak mám nějaké 93 nebo 94. To je celkem hodně, jako na tvou vejšku, jako, tak ty máš tu muskulaturu, ty jsi taková no, jako hrouda, že? Jako něco tam ještě je, že? Ale no ale jako víš co, jako jo, že máš ramena, hrudník, to jako ono to udělá, že? Jo. Ale tam, proto je to třeba pro tebe těžké jako na box, jo? Protože proti tobě může jít dvoumetrový chláp, vole. Právě tam je to naprd v tým boxu, že ty svale, jo? Co se týká těch svalů, ty svale tě berou strašně hodně kyslíku. Vlastně. Ale prostě já chci být velký, chci cvičit prostě, takže vlastně. Když to roste, jak to roste. Jo, souhlasím. Tak jdeme něco dělat. To já teď po obědě bych se poblil, kdybyste mi tohle udělali. Ready?
Tak teď se budeme házet, jo? A se jednou rukou. A pak zase výměna. Jo? Pojďme si to. Jsem chtěl jít cvičit, ale dneska se to asi nebude poznat. Jsou zajímavý tréninkové metody, to chci zaznamenat. Ale ne, už půjdu na to, budu dát nakopávač a jdu cvičit. Tak, jdete zas na to? No, teďka spíš jenom budu jak kdyby boxovat on. Že jak kdyby já mu budu nastavovat ruky a on se bude snažit prostě do nich jakoby za plného provozu, když to tak řeknu, že prostě budu furt v pohybu a on se bude snažit prostě do nich furt trefovat. Jasný. No, tak jo. Tak je. Kyslík, co kluci? Energie. Cvičit pak půjdete? Něco s činkama nebo ne? No, já jsem dneska cvičil, takže uvidíme. Spíš asi teď na protažení. Tak jenom tam svítí, chtěla mám tam svoje dotočky. Tak jenom na protažení, na ruky. Se kryju, jsem tam spíkat. Já už si hodinu říkám, že půjdu cvičit, ať už vážně jdu. Už mám vypít i nakopávač, začíná mi trošku sedět tlama, takže už jdeme na to. Už se jdeme konečně rozbít. Že jo, Stando? Prosím. Je to tak. Hele, tak díky moc, že jsi tady ukázal. Já taky díky. A určitě se ještě uvidíme, že jo? Jasný, říkal super oktagon, jako jsem spokojená. Jo, dá se to. To je fakt věc, která se sem hodí a má to málo, bro. To jo, to málo kdo, no. To nápad to byl dobrý, no. Jo. Můj nápad! No jasný, ale fakt super, jako. Jo, díky. Tak budete chtět, přijďte, oktagon, fakt super. Chlapáci, tak se mějte, díky. Čau.